Takže čus lidi, já vás zdravím a vítám vás u dalšího let's play ze světa Shakes and Fidget. Dneska už je to myslím 99. díl, teda aspoň tuším. A máme tady Anetku na světě 22 samozřejmě a dneska máme za cíl zabít zabijáka. Nejdřív si budeme muset najít novou čepici, prstínek a talisman a potom si myslím, že by hnedka už mohla padnout, jinak určitě jste si všichni všimli, že jsem zapnul webku, tak doufám, že to aspoň kladně oceníte a můžeme jít teda rovnou na to 348, myslím, nějaká zbraň tu klidně můžeme koupit rovnou a co tady máme dál, síla, jo, já potřebuju čepkou, tak mi tady padla ještě lepší, jajajajajaj. Dobře, taky koupím ještě jednou, to byl trošičku takový omílek. Ale teď už jdeme najít tu helmu, ať to dáme. Tak, obratnost 276, už je tady, paráda, to bylo rychlý. Tady teda ještě prstínek a talisman a obojí by mělo být, jo, jedno na výdrž a jedno na obratnost. Tak 256 si myslím, že už je docela málo. Jo, to je málo, takže to kupovat určitě nebudem. Takže co tady máme dál? Nic. A hele, výdrž, to si zatím kupovat nebudu. Talisman, teda šálu, náhrdelník, ten si zatím nechám takový, jaký mám. Protože nějaký epic bych si ještě měl zatím nechat, takový ten starší z epic eventu ještě. A najednou nějak nepadá obratnost. Hele, obratnost 272, tak jsem to krásně zakřiknul, přesně to jsem chtěl. Ne, já jsem debil! musím si vždycky kouknout na všechny. A hele, obratnost, akorát takovou už potřebujeme výdrž. Tak se ukáž výdržím. Jo, výdrž a jako talisman. Tak koukám, že mi zatím žádný talisman moc nepadá. Což není úplně nejlepší. Hele, už, výdrž 269. Zase jsem to zakřiknul přesně tak, jak jsem chtěl. Tak. A my už teda si můžeme, já si myslím, že jsme připravení. A můžeme jít asi rovnou na to zabijáku. A ty dneska padneš. Já ti říkám, že umřeš. I kdyby mě to mělo stát 69 houbiček. Tak pojď zabijáčku. Nenech mě do tebe jich dát tolik těch hub. Ale určitě padneš. No, 410 tisíc HPček. Nevypadá to zrovna nejlíp zatím. Tak co, padneš nebo ne? No, zatím to nevypadá moc nadějně. Jak to, že ubírám jenom vždycky do půlky života? To je... Co je to? Bude to... Jo, on je to kouzelník! Aha. Tyjo, já jsem si myslel, že je to vždycky to, průzkumník. To jsem ale blbej, no. Dobře, ale takhle by to asi stejně mělo zůstat, si myslím, že ty staty mám docela dobře rozdaný. Ukaž. Ou, kritik má velký, no. Ty, ale co já s ním budu dělat, protože ten zabiják je fakt nějaký dobrý. Zabijáčku. Koukneme tady třeba na domy ABCDE, ten by ho měl mít, taky ho nemá ještě. Ale tady je potom double, který má 3700 a 2000 a má ho už dodělanýho. Ale má kritika na 25%. To znamená, že by jsem potřeboval o jeden epic víc. 126, no takhle mi to asi moc nepomůže, si myslím. A potom zase, kdybych sundal tohleto a dal tam tu obratnost. No tak... Nevím. Ach jo. To bude zase malé taktizování, který vůbec já nezvládám. Inteligence. To tady zase proklikám všechny hobby, který mám. A pak mi už žádný nezbydou. Já se znám. A tak to určitě nechci, aby to dopadlo. Tak ukaž, talisman. Ne, proč žádný nepadá, no tak. Talismane. Ne, prostě na obratnost. Ne, nemá žádný talisman tady, 250, ale to je špatný talisman.
Přece, teď mi padá 270, tak sakra. Nechápu. Výdrž, no, tak on prostě dopadne výdrž, ano, super. Štěstí. Jo, paráda, obratnost, super. Obratnost 276, koupil jsem to, jo, koupil, dobrý. Tak, a teďkon teda, 3900 a 2000, a jak to, že ho dávám ještě víc než předtím? Můžete mi to někdo vysvětlit. Hezký kritik. Akorát, že on má lepší ještě než je. Když já mu dám kritiky, tak on má normální rány lepší než já, je to normální. Ty vole. Viděli jste, kolik mu zbylo? Tak málo, ne. Zase mu zbylo celkem málo, ale... No, ale ty komu zase vůbec nic mu neubírám zase pro změnu. Paráda. Tak, můžeme se poptat v cechu. Jak na zabijáka. Když pochybuju, že mi tady někdo poradí se zabijákem, když nás ještě, co jsou u zabijáka, moc není. Bratnost, takhle. Takhle ho asi nedáme, co? No, asi ne. Tady jsem asi bez šance. Takhle teda, no. Takhle to asi nemá smysl. Ty jo. Zabijáček, výdrž. Můžeme to zkusit takhle. Kousek. Jedna rána. Potřebuji jednu ránu ještě nějak získat k dobru, ale jak ji získat? Můžeme zkusit tady třeba naklikat pár inteligence, aby jsem získal ještě nějaký odpor, akorát, že nevím, jestli mi to zrovna nějak pomůže extrémně. Ale tak můžeme to zkusit, že jo? Za zkoušku to stojí. Jak jsem vám, že mi tady takhle na tuhle půlku obličeji svítí sluníčko, akorát, že já nemám jinou možnost, kam tu webku dát. Takže smula. Věci na všechno, vyexpit inteligenci. Mě do prdela, kde to mám asi vzít? Tak, můžeme zkusit takhle. Tak co? No, no tak, zabijáčku, můj milovaný, nesnáším tě! On prostě neumře. Ach jo. Obratnost nebo výdrž, takhle, 4000. Tak pojď. Ne, prostě ne. A když dám tady místo tohodle takhle. To je na všechno, takže by to mohlo s ním v boji pomoct třeba, ne? Ne! Prostě umři, zabijáku, já tě nemám rád, ty hajzle jeden. Ne, prostě já nevím. Jo! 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 A ještě ke všemu máme krásný trojstat, marafaka! Yeah, bitch! Yes! Paráda. Obratnost 276, teď nevím, co z toho mám prodat, ale obratnost 280, jo, ten prstínek, tady ten si nechám. To sakra, co já mám dát pryč? Asi tu přilbu, ne? Tak. Danke. Další prvník 0/0. Viděli jste to? To bylo dobrý. Tak jo, temný jezdec, připraven na boj se mnou. A sundáme ho určitě, že jo? Ty jo, ale nějaký dobrý. Něco na obratnost by to chtěl třeba takhle? Dokonce už se nám odemkla i věž, ale to asi nemá ještě cenu. Temný jezdec musí umřít, protože já chci 140 dneska udělat. A toho už mám odjetou. Ty jo, ale... Kolik mu ubírám já a kolik mi ubírá on? Takový kritik mi dává, jo, to je docela silný, ale. No i když nedostanu kritika, tak si myslím, že není mám. Jo, on je to průzkumník. Tak to ovšem. Ale tak jakoby padnout by třeba mohl, ne? Jo, je down, paráda, 140. Je to tam a kostěný bojovník. To je var, tak pojď. Ty variory jeden uličníku.
Kolik mi ubírá a kolik ubírám já jemu? Oh, hezký kritik, dobře, to musím uznat. Ale já jsem lepší. Čtvrtka života mu zbyla, ani ne. Tak pojď. Už mě tady ten let's play stál 150 hubek. Ale to nevadí. Jo, je down. Ale co to je? Jakože mi bude padat tady ta... Co to je? Jako... Myslíte, že je normální, aby mi padla demonická přilba masakru? Really? Nechci to. A to snad prodám. Dobrých 80 000 goldů. A jdeme dál. Válečník černé lebky. Ten je silný, ale já jsem dobrý a dám ho. Myslím teda, aspoň doufám. No, ou. Přece není ale o tolik lepší než ten před ním, ne? Aspoň teda myslím, teda doufám. Ukaž. Kritik mám hodně malej. A teď jsem mu ubral docela hodně, tak pojď. Třeba za 60 hub by padnout určitě mohlo, si myslím. Ach jo, kde jsou ty časy ze světa 14, co jsem dal na jedno podzemko 800 hub? Asi nenávratně ztracený. Tak jo, už mě to ale nebaví. No, baví mě to, ale možná, že by to chtělo trošku zvýšit obratnost. Ale tady tu výdrž už asi potřebovat nebudem. A máme tam... Co to je? Pan Koláček, no tak toho určitě nedáme. To ani nemusíme zkoušet. Pojď. Válečník černé lebky, ale no tak. Teď přece není tak silný, ne? Pojď. Jo, vlastně to je var. A já mám tady malou sílu, takže vylepšíme sílu za tu přilbu, kterou jsem dostal úžasnou. Jak dlouho natáčím? 12 minut, tak to ještě máme čas chvilku. 15. pozice, s tím taky potom musím něco udělat ještě, abych na to nezapomněl. Tak, naklijáme to, o trošku jsem si to zlepšil, si myslím. Tak, už to máme dokonce lepší než inteligenci. A pojď ty kom, umřeš ti říkám, ty šajze. Válečník černé lebky. Zkusíme můj nejoblíbenější cheat, a to je F5. Tak, F5 forever. A teď kom určitě padne, já mu věřím. Dobře, tak možná ne. Ne, padne určitě přece, teď je to lama, je to noob, noob! A já taky. A když to je 215 přece jenom. No tak. Můžu si třeba zkusit zvýšit sebevědomí na Luka 1. Tak, bez problému. Koho tady máme dál? Oni jsou tady ale všichni jenom z toho, že jo? Mir Maxínko. Ty jo. Nějaký silný, ne? Ne, není silný, jenom prostě laker. Nechápu, laker. Strážce a hod. Bez jména 137 a já... Na pohodu celkem. Reflex 135. Pohoda. Už tady asi nikdo není od nich, takže zkusíme sundat tady toho, ať máme co nejvíc lidí z thrift shopu v řadě. Au, tak on jsem prohrál. Dobře, zkusíme reflexe. Bez problémů, bez jména. Jak to, že mě dává 3600? Mám přece větší obratnost a jenom o 200 menší výdrž. To je prostě laker. Všichni jsou lakři, kteří mě porazí. To prostě jinak není možný. Čtvrtý jsem, už jsem spokojený. Ale ještě nejsem spokojený s tím, že jsem nedal válečníka černé lebky. Takže pojď. Ne, no tak, teď přece nejsi tak silný. Můžu si nakleknout ještě jednu sílu. Jo, tak to mi vůbec nepomohlo, dobře, nevadí. Válečník černé lebky, no tak. To se není pravda. Je to, že mu ubírám jenom do půlky životu. Můžu zkusit, nemůžu zkusit tam dát tu výdrž, a můžu tam zkusit dát tu obratnost, teda to všechno. Se nevím, jestli mi to úplně nějak pomůže, ale ou. Ne, asi nepomůže. Pořád mu ubírám stejně a dokonce snad ještě méně než předtím, se mi zdá. Maximálně do půlky životu mu ubírám a nepadá mi třeba nějaká lepší zbraň ještě, když já jí mám asi dobrou 360 a 560 výdrž, tak to není moc lepší.
352, 348, no tak já mám zbraň dobrou, no, že to asi nepadne jen tak, válečník černé lebky. Ještě bychom ho mohli zkusit třeba za 50 hub a potom už bychom se na to když tak asi vykašlali. Protože to by to bylo už asi zbytečné na ně plejtvat tolik hub, si myslím. Ale tak co, že jo. No tak, udělej mi radost a padni. Válečníku, ty jedna. Ty zráče jeden. Ne, ale já mu fakt umírám nějak málo, se mi zdá strašně. Válečníku, no tak. No tak. Bože. Umři. Ne, on prostě neumře. Chci tě sundat jenom jednou, už jsi mě sundal asi 69krát, kámo, tak jakože v pohodě. Prostě umři. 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 Ne. Já ho chci sundat, ale. No tak. Prosím. Prosím všechny bohy z game, aby mi tady darovali jedno podzemko. Už mu neubírám ani půlku života. To není možný. Kouzelné tlačítko F5. Jak říká náš profesor, když losuje někoho k tabuli. A tady bychom si mohli dát podzemko, protože teprve všichni přijdou ze školy a přihlásí se na něj a my ho určitě dáme. Já věřím svýmu cechu. Tak pojď, ještě 18 zub na tebe zkusím, kámo. Oh. A já už jsem docela naštvaný, takže to budu klikat jenom takhle rychle. No tak. 11 zub ještě. Já se jen budu koukat. Aha, já se na to asi vlastně netrefím na to tlačítko, když se nebudu koukat. Já bych si mohl zakrýt výsledek třeba. 4 houby. 3. 2. 1. Poslední. Tak se na ní kouknem, jinak tady takhle dole vidíte krásný bordel pod mojí postýlkou. Tady vidíte Homera Simpsona. A třeba, co bych vám mohl ještě ukázat. Tady vidíte moje lentilky, který zrovna papám. Úžasné. Tak to jsme taky prohráli. A já si myslím, že pro dnešek už je to konec. 18 minut dokonce, je to ještě delší než obvykle. Takže pro dnešek už je to všechno. Já se s váma loučím a těším se zase u dalšího videa. Mějte se a čus.